A další přednáška, která je připravená, je z dalšího silného oboru Ústavu organické chemie a biochemie, a to je chemie steroidních skeletů. My se ohlédneme za těmi nejdůležitějšími milníky v historii této chemie, a to od 60. let, od samotného založení oddělení steroidů až po současný výzkum neurosteroidů. Po mé pravici už stojí, a teď já to s dovolením přečtu, organický chemik profesor ve Švédsku, Británii, který se po letech vrátil do Ústavu organické chemie a biochemie, pan profesor Pavel Kočovský. Tak. Dámy a pánové, rád bych vás přenesl do prvopočátku ústavu, ještě v době, kdy neobýval tuto budovu. Tak když jsme na prvopočátku, tak stvořitel pronesl památnou větu: budiš Bénor steroidy, a byly Bénor steroidy. Bénor znamená, že ten původní kruh B, který je šestičlenný, se kontrahoval na kruh pětičlenný. Ta publikace je z roku 1948 a je to první steroidní publikace, která se sem vztahuje. Tak to byl prvopočátek a stvořitel viděl, že je to dobré. A byl večer a bylo jitro, den první. A pak následovala celá dlouhá série On Steroids, nebo o steroidech, která původně vycházela ve čtyřech jazycích, tak jako celý collection. Postupně se to omezilo na angličtinu. A protože to On Steroids, tak jsme tomu důvěrně přezdívali pohádky. Zakladatelem skupiny steroidů byl Václav Černý, kde vlastně první pohádka měla až číslo 4, protože ty první se nečíslovaly. Václav Černý by se dnes dožil 101 let. Jeho narozeniny padají tedy na 8. listopadu, což on glosoval vyjádřením, tak co můžete čekat od člověka, který se narodil na výročí Bílé hory a den po výročí Velké říjnové revoluce. A to ještě zapomněl říct, že když mu byl jeden rok, tak na den jeho narozenin se Hitler pokusil o převrat v Německu. A o další v roce 1938 teda si připomínáme Kristallnacht v Německu. Tak to jsou data, do kterých je Václav Černý umístěn. No a tak tady máme takový obrázek, jak lid byl šťastný, že mohli publikovat první práci o steroidech. Tady je časová osa. Ústav, který jako tento byl oficiálně založen v roce 1953, ale ta první publikace v době ještě, kdy ústav působil na VŠKT, je z roku 1948. Tak zakladatelem skupiny steroidů byl Václav Černý, jak jsem byl pravil. Ta hvězdička, to jsem se narodil já, takže já jsem o 2 roky starší než Uochav. Václav Černý ještě jednou, který vládl steroidům až do svého oficiálního penzionování do roku 1983, kdy se vlády ujal muž, který sem přišel již v roce 1957. To je on, to prosím není Elvis Presley, to je Saša Kasal v době, kdy přišel na ústav. No, rok 68 byl poznamenán odchodem řady pracovníků, nejen z oddělení steroidů, ale z celého ústavu. Nicméně byl nahrazen asi 500 000 sovětských vojáků. V roce 69 jsem přišel na ústav já, těsně po maturitě, tedy ještě předtím, než jsem začal studovat na vysoké škole. Pak tedy se stal Saša Kasal šéfem v roce 83. V roce 84 jsem odešel ze skupiny steroidů, protože jsem nechtěl být limitován těmi 4 kruhy. Chtěl jsem se rozvinout trochu dál a v roce 89
jsem společně s manželkou odsud odešel úplně mimo tehdy ještě komunistické Československo. V roce 2003 se vlády ujal Ladislav Kohout, který, jak vidíte tady na tomto obrázku, skutečně dělá čest svému jménu. Vydržel 4 roky, pak se vlády ujala Hana Chodounská, po ní žezlo převzala Eva Kudová na nějakou dobu, pak se tady mihnul Martin Kotora z Karlovy univerzity, ale nevydržel dlouho a byl nahrazen opět tou samou dámou, která steroidům šéfuje do dneška. Tak, tady jsou 3 mušketýři. Vidíte Sašu Kasala už v trochu pokročilejším věku. Jiří Joska byl muž, který mě naučil držet kulatou baňku. A Jan Fajkoš. V té době, kdy já už jsem byl na ústavu, tak přišel zákaz konzumování alkoholu na půdě akademie, tak jsme si z toho hrozně utahovali. No a postupně začala přicházet i mladší generace, tedy včetně mě, pak přišel Vladimír Pouzár. František Tureček nebyl nikdy členem steroidu, ale velmi, ten pocházel z Heidovského ústavu, ale velmi intenzivně s námi spolupracoval a já sám s ním mám asi 20 publikací a spousta dalších je tedy s ostatními kolegy. No a po dalším zhruba 10letém období začala přicházet mladší generace, to je Ivo Starý. Kdo to neví, tak Ivo Starý je původně steroidní chemik. A pak po letech přišla Hana Chodounská, kde tady je původním jménem Skorkovská, kde tady vidíte jí ze 2 modely. Zřejmě to inspirovalo Vlado Prelga, který si podobný obrázek pořídil jako svoje ex libris. Život na steroidech byl značně společenský. Vyhlášené byly vánoční večírky, tady vidíte vánoční stromeček. No a zde tedy několik participantů této oslavy. Ivo Starý, František Tureček, dnes tady profesor na University of Washington v Seattlu, Pavel Drašár, Irena Walterová, která přišla jako host mimo steroidní na tu oslavu, a Irenka Stěborová, nyní stará. Tedy tím nechci naznačit její věk, ale manželství k Ivovi. No a po letech, když už se to smělo, tak se občas přišli ukázat ti, kteří v roce 68 odešli, to je doktor Lábler a Jiří Hora. Společně s nestorem steroidního oddělení, laborantkou paní Jarmilou Neumannovou. Tak, teď konečně k chemii. Takže vracíme se zpátky na počátek. Co bylo inspirací? Inspirací byl Karl Gerasi a jeho pilulka, což byl první antikoncepční prostředek steroidní z počátku 50. let. A protože Václav Černý měl dceru o několik let mladší než já, tak tady se dověděla, že slavný Karl Gerasi přijel do Prahy, tak ho prohlásila za svého hrdinu, protože Gerasi je muž, který osvobodil miliardy žen od reprodukčního jha. To je její citát. No, tak vidíte, že co to? Dobře. Že ta pilulka nese řadu znaků podobných s mužským pohlavním hormonem, testosteronem. Tady chybí ten... Ale no tak. Chybí tenhle ten metyl a tady něco přidělaného. No a idea byla, testosteron jako takový jako mužský hormon má řadu účinků a snaha byla nějak ty účinky disociovat. Jednak anabolické, jednak agresivitu a tak dále. Takže na tom se tak různě pracovalo. Tudle je
tohle je jeden z nich. A pak se všelijak obměňoval skelet, kratší, menší kruh, cyklopropánový kruh, větší kruh, aromatický kruh, přesmyknutý a tak dále. Patrně s cílem teda vybudovat něco úžasného. Nicméně dlužno podotknout, že soudruzi v NDR byli o něco úspěšnější, jak lze soudit z počtu olympijských medailí, které v 70. a 80. let přinášely svoji zemi. Tak tady je takové shrnutí různých biologických testů všech možných substancí, které tady byly připraveny. Kančí feromon, úžasná substance. To je kanec jako samec, který vylučuje feromon, který je v jeho slinách a v moči a který působí na samice, když to ucítí, tak pokud jsou v říji, tak strnou v očekávání věcí příštích. Ta struktura je poměrně jednoduchá. Ketoskupina tady je dvojná vazba tady. To je výchozí látka v několika stupních připravitelná. No a idea byla, že tento preparát by se mohl ve spreji dodávat prasečím farmám a že by se obešlo okolo těch prasnic a nastříkalo se. A ty, které by stuhly, tak by se uměle oplodnily, pak po týdnu by se to prošlo znova, zase jiné by stuhly a tak dále. No tak bylo potřeba to připravit a vyrobit. Připravil to Saša Kasal tady v ústavu a mělo se to vyrábět v Galéně v Opavě. To je ta firma, která vyráběla už ten Švejkův opodeldok, firma s dlouhou tradicí. No nicméně, jak bylo zvykem ve... Jo, tady mám ještě obrázek. Jak bylo zvykem... Tak ty už jsou v očekávání. Jo. Jak bylo zvykem za minulého režimu, všichni se bránili jakýmkoliv inovacím, proč to máme dělat, to, co děláme, je dobrý a prodáváme to. Takže tolec, kteří pracovníci v Opavě sabotovali. No, dopadlo to tak, že jeden muž, který vůbec nepochopil, k čemu ten feromon je, jenom se doslech, že to nějak souvisí se sexem, tak usoudil, že jaksi vylepší svoje performance a večer tedy si to nastříkal na svůj instrument Amoris. A protože to byl alkoholový roztok, tak zůstal pak 14 dní v pracovní neschopnosti. A tím celý ten projekt zabil, protože bylo řečeno, že je to nebezpečný a je to hazard a tak dále. No tak dneska se to, jo, a protože to je teda mimo jiné v té moči, tak my jsme tomu důvěrně přezdívali chcén. Tak je to alkén, že jo, tak je to chcén. No a takhle se to dodává dneska. Řada firem. Mimochodem, tu samou substanci najdete i v lanížích, takže proto právě teda prasata se používají k vyrýpávání, nalézání a vyrýpávání lanížů, protože to láká. Zřejmě pak dojde ke zklamání, že to není úplně to ono, co očekávají od té vůně. Další zajímavou jak jsme tehdy říkali, praktickým výstupem byl brasinolid. Tohle je struktura brasinolidu, která, ta látka byla izolovaná původně z této rostliny, která v současné době je v Česku velmi populární. A ona urychluje některé procesy v růstu rostlin a tak dále. No a ta molekula samozřejmě byla syntetizovaná, několik pracovních skupin po světě ji syntetizoval, ale vidíte, že je to hodně komplikované. No a nakonec Václav Černý připravil tuhle poměrně podstatně jednodušší látku, která sice nemá tak vysoké účinky jako brasinolid, ale je dostatečně účinná a přitom dostatečně jednoduchá, aby se dala komerčně syntetizovat. Tak to jsou dvě jeho práce, kde to publikoval.
ta poslední, to jeho labutí píseň, jeho poslední publikace, pak skutečně odešel do penze a tu látku dneska vyrábí tahle ta firma v Olomouci. Tak, no kromě toho se řada z nás zabývala takovou klasickou organickou chemií, kde steroidní skelet byl využíván k modelování reakčních mechanismů, k vývinu nových syntetických metod a tak dále. Tak jedna z oblastí byly skeletální přesmyky. Tady je jeden takový naznačený, kdy hydroxylová skupina v této poloze odchází, je následována migrací tohoto metylu a zakončeno eliminací tady tohoto protonu, takže tohle je produkt. Tou chemii se zabýval jednak Saša Kasal a jednak pro mě to byla moje disertační práce, tadyhle jedna z těch prací. A, tak z těch přesmyků, kterých byla celá řada, je tady ukázán další, který jsme řešili společně s Františkem Turečkem, kdy kdy na tuto vinylovou dvojnou vazbu se působí elektrofilním bromem, tady vznikne elektrondeficientní centrum a co následuje je přesmyk této vazby a konverze hydroxylu na keton, zde je vidět produkt. No a konečně při studiu mechanismu a stereochemie štěpení cyklopropánového kruhu jsme objevili, ale já nejsem zvyklý na tohleto ukazovátko, takže já si to pletu, bohužel. Kdy tady ten cyklopropánový kruh je napadán elektrofilním táliem nebo rtutí, dochází k ataku tady, přistoupí tam ten kov a teď se to tady zavře a přesmykne. Ta stereochemie byla dokázána dvojím izotopovým značením, jednak deutériem a jednak 18-kovým kyslíkem. Tehdy jsme se to pokoušeli nějak pojmenovat, tento skelet, a moc se nám to nedařilo. A Jan Fajkoš pravil, no tak to nazvěte skurvostán. Jo? To je tak přiléhavé. No tak jsme to nakonec nenazvali, nicméně bylo z toho několik zajímavých publikací. Mimochodem, tohle byly první publikace ze skupiny steroidů Journal of American Chemical Society. Zejména na tomto výzkumu participoval Milan Pour jako student, dnes profesor organické chemie na farmaceutické fakultě v Hradci Králové. Tak. Participace sousedních skupin, to bylo další téma, kde se nás několik zabývalo touto tématikou. Tady je jedna ukázka, kdy sousední skupina ovlivňuje elektrofilní atak na této dvojné vazbě. Dostane se ten bromohydrín. A tato reakce byla využita k syntéze strofantirínu, což je aglikon účinné látky, kterou nalezneme buď v tomhletom západoafrickém keři Strophanthus combae, nebo taky v naší české konvalince. A je to látka příbuzná tomu, co najdeme v náprstníku. V náprstníku tam není tenhle hydroxyl a tohle je metylová skupina. Tuto chemii vyvíjela Irenka Stiborová, tehdy, dneska stará. Tak jedna z velmi překvapivých reakcí, která z tohoto snažení vyplynula, je ukázána tady, kdy podobně jako v tomto případě jsme předpokládali, že elektrofilní atak bude probíhá v součinnosti s participací sousední skupiny, tak skutečně většina elektrofilů napadá tuhle tu dvojnou vazbu takhle a tady se to zavře na kruh.
To funguje se vším možným, včetně rtuti, ale nikoli s táliem, protože v případě tália ta reakce pokračuje dál, dojde k fragmentaci, tedy se odštěpí formaldehyd, vznikne alelový kation, který si pak chytne vodu a vznikne tenhle ten alelový alkohol. Tato reakce pak byla využita v době, kdy už já jsem tady nebyl, kdy už jsem byl v Anglii, k velmi jednoduché syntéze ženského pohlavního hormonu estrogenu, který vidíte tady, v podstatě odsud ve třech stupních. Ten první je ten kruciální krůček téhleté fragmentace a pak zmídelnění esteru, oxidace a přesun do jiné mechanismu enolizace. Tak, na této chemii participoval Ivo Starý, kterého tady vidíte jako mladičkého studenta. No a Ivo a Irenka nakonec neodmítli polycyklické skelety, přidělali tam ještě další dva kruhy a tím se živí tedy do dneška. Takže to pochází ze steroidní chemie všechno. No a co se týče participace sousedních skupin, tak bych rád ještě zmínil jeden aspekt. František Šorm byl členem redakční rady časopisu Tetrahedron, což v tehdejší době bylo velmi prestižní médium a byl to vlastně první v skutku mezinárodní časopis organické chemie, založený sirem Robertem Robinsonem a Harvey Woodwardem, oba tedy nositelé Nobelovy ceny. No a když František Šorm umřel, tak tehdejší hlavní redaktor Sir Derek Barton, rovněž laureát Nobelovy ceny, vyzval chemiky, aby poslali do Tetrahedronu práci věnovanou zesnulému Františku Šormovi. Zajímavostí bylo, že to číslo Tetrahedronu nikdy nedorazilo do této knihovny. To proto se zmizelo. No nicméně, samozřejmě v Česku se všechno rozkecá, že jo? Tak se rozkecalo, že to číslo existuje, ta výzva, že tam je. A já jsem věděl, že Miroslav Protiva, tehdy velký šéf výzkumného ústavu farmacie a biochemie, že on má vlastní subskripci tetrahedronu. Tak jsem si k němu domů došel, do ulice Bratří Čapků, kde jsem si to číslo vypůjčil. No a s Františkem Turečkem jsme se rozhodli, že tedy uposlechneme této výzvy, práci jsme publikovali, týkala se laktonizace, kdy tato vazba se napadá elektrofilem a tady dojde k závěru kruhu. Vyšla tedy v tetrahedronu, tady je ta dedikace. Zajímavosti, co jsme na tom zkoumali, bylo vlastně, jakým způsobem tato skupina esterová se účastní té reakce, jestli je to éterický kyslík toho esteru, takhle, to by znamenalo, že ten metyl se pak odstraní atakem vody a vznikne tenhle ten produkt, anebo jestli se jedná o participaci karbonylové skupiny. No a to se dokáže poměrně snadno s použitím vody značené 18-kovým kyslíkem, což byla tehdy ku podivu docela dostupná chemikálie, neboť se dovážel ze Sovětského svazu. Tak v tom prvním případě by značka neskončila v molekule, zatímco v druhém případě ano, skončila by v tom karbonilu. No a to bylo pak dokázáno teda zejména infračervenou spektroskopii, protože ty vibrace neznačené a značené se značně liší. A protože inkorporace značky byla 25%, tak ten poměr těch signálů v infraredu odpovídá. I v NMR spektru to bylo patrné. Tak. Praktické aplikace. To už pak bylo v 90. letech, kdy tady ukážeme jednu z nich ve spolupráci s endokrinologickým ústavem a jeho šéfem doktorem Stárkou. Tady byly vyvíjeny různé preparáty pro radioimmunoassay,
kde ta důležitá skupina je ukázána tady a tohle je, co se tedy s tím mělo sledovat. Ta chemie byla docela zajímavá, publikoval Vladimír Pouzer se spolupracovníky. Nemohu nezmínit jednu z výzev tohoto deníku, největšího a nejčtenějšího v té době, aspoň jak propaganda pravila. Ta výzva byla, článek se jmenoval Vědu na pole a dostájí. Tak jak dostat vědu na pole a dostájí? No, kdysi přišli rybáři z jižních Čech, že se jim rodí málo kaprů, protože nemají samečky. Jo? Že se rodí samý samičky. Tak bylo usouzeno, že kdyby se tomu potěru dodával testosteron, tak že třeba by těch samečků vzniklo víc. No tak Jan Fajkoš teda vyvinul několika málo stupňovou syntézu testosteronu z látky, který jsme měli v kilových množstvích. Což bylo tím, že tohle se nedalo koupit, že, v socialistickém Československu. Takže se to muselo vyrobit. No tak já bych ještě dodal, že nejen do stáje, ale i do rybníků, abych tedy dokončil celou tu výzvu. No a tím se dostáváme k postupné transformaci skupiny steroidů do současné doby. Tady je obrázek, který názorně ukazuje tu postupnou transformaci, kdy tady je Saša Kasal a Anka Chodounská a Bára, a kdy teda tito tři stále ještě tvoří skupinu steroidů, zatímco ostatní odešli buď do důchodu nebo do steroidního nebe. Ty cíle jsou ukázané tady, co se slibuje, co vypadá jako slibné oblasti, jsou bolesti, epilepsie a záchvaty. A ty projekty, které se toho týkají, jsou soustředěny na některé biologické cíle, které jsou tady vyjmenovány, vazebná místa a modulace receptorů. Ten tým, kterýmu někteří přezdívali Amazonky, protože kromě Saši Kasala tam byly všechno ženy, tak abych to dovedl do současnosti, tak léky, které existují v této oblasti momentálně ve světě, jsou tyto. To jsou roky, kdy je FDA schválila firmy, které vyrábějí, takže v této oblasti se Amazonky tedy pohybují. A tady je velmi stručně znázorněno, co se očekává. Tohle je membrána, tady je nějaký kanálek, který se otvírá nebo zavírá, propouští nějaký jonty, čímž vysílá signály. No a ta funkce toho kanálku, tu funkci toho kanálku lze ovlivnit ligandem, který pochází z něčeho takového. Tak u tohohle toho receptoru, který je ukázán tady na synapsi, tohle synapse z dvou nervových vláken. Tady tenhle ten kousíček je znázorněn ještě ve zvětšené formě. Tady vidíme ten kanálek, kterým putují různé jonty a dávají signály. No a někde se tam připlácne ten steroid a ovlivňuje funkci toho kanálu. Ty modulátory existují pozitivní i negativní. Tadyhle je jeden z nich, velmi jednoduchá látka, nebo tenhle, ten, který se liší. Je to v podstatě, kdybyste si představili tu dvojnou osbu tady a tohle jako ketoskupinu, tak to bude ženský pohlavní hormon progesteron.
Takže je to v podstatě něco odvozeného. Tato látka se trochu liší jednak anelací těch dvou kruhů a jednak změnou konfigurace. Když si to namodelujete, tak tato molekula je taková lineární, tato je zahnutá. A tohle je jedna z nadějných molekul publikace J. Metcalfe. No a tohle bude asi už je poslední obrázek. Co ještě je zdále předmětem studia skupiny. Zase nějaký kanálek. Ježkově zraky. Nějaký kanálek, který něco propouští. Tady je připojený fluorescenční protein. A teď, když se tam někam nachytá ten steroid, který má na sobě něco, co bude zhášet tu fluorescenci, tak to, že se tam připojil, se projeví tím, že se ta fluorescence zhasne. A tady jsou některé deriváty, které tohleto vytvářejí. Tady vidíte ten steroidní skelet a tady ta barvička, která tohleto všechno způsobuje. A nebo tohle. Tak to je předmětem současného konání Evy Kudové a jejich spolupracovníků. Tohle konkrétně teda má na svědomí tato sympatická mladá dáma. No a tím jsme v podstatě u konce. Tady královna steroidů se svou skupinou Saša Kasal, který už táhne na 90, ale denně dochází do ústavu. A tady jsou ty ostatní. Tak to je asi všechno. Nedávno dostali velký grant, tak se očekává, že něco z toho vypadne. Tak jo, já vám děkuju za pozornost. Tak já taky děkuju panu profesoru Kočevskému. Já ho asi zbavím toho ukazovátka, to už nebude nutné, a vystřídám to tady zase tím balíčkem. To si určitě zaslouží za všechny ty postřehy, vzpomínky a vlastně celé to shrnutí.